Ahoj, zdravíme vás z párového Vision Questu. Dneska ráno jsme rituálně za zvuku bubnu vyprovodili páry do lesa hledat jejich partnerskou vizi. Byla to velmi dojemná a hluboká cesta. Partnerská cesta obsahuje právě jeden z velmi významných modulů a tím je partnerské hledání vize, kdy páry odcházejí spolu do lesa, aby tam strávili celou jednu noc a celý jeden den a pobyli v hluboké meditaci a bdělé přítomnosti jeden s druhým. A samotnému rituálu předchází příprava, která je vlastně zavede ještě víc do hlouby jich samotných, tak, aby vlastně tenhle přechodový rituál, který je moc krásný, je přivedl vlastně do nové evoluční úrovně jejich vztahů a jejich samotných. Je to rituál, který se praktikuje na planetě Zemi po desítky tisíc let, se říká, v různých podobách, v různých přírodních národech a kulturách. A my v našem projektu Partnerská cesta jsme tuto moudrost převzali a aplikovali jsme na partnerské vztahy. Už teď se těšíme, s čím vlastně z lesa přijdou a jaká bude jejich partnerská vize. Takže pokud cítíte i vy volání tohoto prastarého rituálu, můžete se k nám přidat v listopadě do dalšího běhu Partnerská cesta. Do té doby vám přejeme vše nejlepší a žijte a kultivujte vaše vztahy, jak nejlépe dovedete. Ahoj. Ahoj.